Kdyby byla osoba, jenom jak říkáme, svoboda a nic víc, tak to bychom zůstali pořád ještě tedy na jakémsi takovém neurčitém stádiu. Když to osoba, ta nemůže zůstat sama. Kdyby byla sama, tak není osoba. Osoba vzniká vztahem k druhému. Když řekneme o někom, že je to velká osobnost, to znamená, že má mnoho vztahů. Matka je matka, protože má dítě. Učitel je učitel, protože má žáky. Ne? Tedy k osobnosti naprosto vzniká, tedy naprosto nutné lidské vztahy. A to krásně vyjádřil Chomjakov. Ten říkal právě, chce-li, aby člověk byl velkou osobností, tak musí mít vztah se všemi lidmi. Dostojevský to vyjadřoval, že jsme všichni zodpovědní za všechny. A Chomjakov má překrásnou větu. Do pekla tam jde každý sám, ale do nebe se může jít jenom se všemi ostatními. A je to konec konců na pěkném afresku toho florenského malíře Fra Angelico. Ten namaloval poslední soud a ti, co jdou do nebe, se všichni drží za ruce. Zatím ti, co jdou do pekla, jeden k druhému a se obrací zády. Tedy osoba znamená spojení. Slově mluvit o povolání nejenom jednotlivce, ale povolání národu. Jako člověk, tak také národ má nějaké poslání. A jaké poslání? No říká, my víme, co dali světu Židé. My také víme, co dali světu Řekové. My také víme, co dali Římané a struktura. Pak přišel Západ, reformace a francouzská revoluce. A Slované? Slované byli pokřtěni poslední. A co dali světu? Soloviev říká, vlastně světu ještě nedali nic. To znamená, že jejich hodina vlastně teprve přišla. Že na konci evropské historie budou oni, kteří řeknou to slovo světu. Ale jaké to bude slovo? Jaké to bude slovo? Slované byli vždycky přesvědčeni, že pravda musí být něco živého. A že život je daleko důležitější než jakékoliv formy, než jakákoliv logika. Tedy to možná, že Slované dají světu, tedy nějaké to slovo, které by znamenalo obnovení života. Najít nějaký nový způsob vidět věci. A vidět věci ne jako mrtvé, ale vidět věci jako živé. A to bude něco zvláštního. Bude to muset hledat ovšem nějaký nový vchod k pravdě. A nový pojem pravdy. A to není tak vždycky snadné. Tenkrát byla Evropa ještě východní, západní a střední. Dnes už je tomu jinak. Dnes už je jenom Evropa západní a Evropa východní. A jsou to dva bloky politické, jsou to dva bloky kulturní, jsou to dva bloky náboženské. Jak to vlastně ten protiklad vznikl? Abychom to pochopili, já myslím, že musíme jít velice, velice dozadu. Až do 3. století po Kristu. Když Dioklecián rozdělil římskou říši na dvě části, západní a východní. To už bylo čistě administrativní. No ale ponenáhlu rostl antagonismus mezi tím východním a západním a v 9. století se stala zvláštní věc. Mezi východ a západ se vsunuli Slované. A kladli si otázku, budou ti Slované západní nebo budou východní? Obě strany o to usilovali. A v Římě tenkrát měli ideu, jak by to bylo krásné, kdyby tak ta cyrilometodická idea, ten misie, se stala středem, mostem mezi východem a západem. Bohužel svět už byl tak rozdělený, že Slované, kteří měli být mostem, se sami rozdělili. Přesně na Slovany východní a Slovany západní. A jak je tomu dnes? Dneska už není ten problém tak jenom evropský. Dnes je daleko širší. Ten západní svět, ten začíná někde zde a končí až někde v Kalifornii. A je obrovský východní svět, ale jaksi mezi nimi se nacházejí Slované. A možná, že ti Slované skutečně ještě mají nějaké zvláštní poslání. To je přece, no my jsme máme západní výchovu, to se nedá popřít. Ale přece jenom máme cosi, co u nás zůstalo, co jakousi zvláštní mentalitu.
Já jsem se s tím setkal, když jsem v Africe v Kinshaze dával školu a jednou mi jeden student řekl, jak by to bylo jinakši, kdyby k nám kultura a křesťanství přicházelo touto formou. Proč k nám chodí tou formou západní, která je nám cizí? Tedy jinými slovy, mají možná Slované ještě světu co říci. A oni si toho byli taky často vědomi.